Jakube, můžeme složením stravy ovlivnit náš mikrobiom a v jakém objemu? Určitě. Už jsme zde se shodli na tom, že náš mikrobiom by měl být co nejpestřejší a každá bakterie má úplně jiný metabolismus, takže i naše strava by měla být co nejpestřejší. A což v dnešní době tak úplně není, obzvlášť v západním světě, kde poměr vláknina a uhlohydráty jde velmi směrem, který k těm uhlohydrátům a je hrozně málo vlákniny. A ta vláknina je pro náš mikrobiom strašně důležitá. My si musíme uvědomit, že stravou, kterou jíme, neživíme jenom naše vlastní buňky, ale musíme jí živit vlastně stejný počet buněk těch mikroorganismů, který s námi žije v symbióze, anebo na nás parazituje. A právě ta vláknina, která vlastně pro nás je nestravitelná, pro nás jako by se kdysi se říkalo, že nemá žádnou hodnotu, tak má neuvěřitelnou hodnotu právě pro ten mikrobiom, protože on ji dokáže strávit a pro něho je to naprosto klíčová strava. A jak je to s fermentovanou zeleninou, kvašenou? To se teď hodně také propaguje, kefíry, kombucha. Jaký na to máte názor, Jiří? Tak já myslím, že to je ten správný způsob, jak harmonizovat naši mikrobiotu, ale pokud bychom ještě kromě té fermentované stravy, tak všeobecně potraviny, které nejsou vysoce průmyslově zpracované, tak se ukazuje, a i to je zdůrazněné ve studii mezinárodní pod italskou taktovkou, že ty potraviny různé a analyzovali 10 500, tuším 33 potravin, tak zjistili, že je tam mikrobiální obsah ve velkém procentu těch potravin a ten mikrobiální obsah potom se podílí i na té mikrobiotě nebo mikrobiomu z desítek procent třeba u malého dítěte, které se rozvíjí, roste a z jednotlivých procent třeba u nás dospělých. A co se týče té fermentované stravy, tak pro mě to je naprosto úžasný způsob, jak podpořit mikrobiotu a celkově naše střevní zdraví, protože je to kombinace té prebiotické složky a těch probiotických mikroorganismů. Takže určitě doporučujeme pacientům. Ideální je také třeba si i fermentovat doma, což naše babičky a naši dědečkové běžně dělali a předávají nám to potom jako zkušenosti a je to ten dobrý způsob, protože je tam i potom řada těch postbiotik a řada látek, které mohou ovlivnit funkci střeva. A to nejenom ten střevní imunitní systém, ale třeba i hybnost toho střeva. Takže určitě to doporučujeme, ty fermentované potraviny, myslím si, že to je správně a že to je dobrá cesta a není to nic nového, co bychom tady objevili teďka my. Je to velmi stará technologie, ke které se s úctou vracíme. Mě to připomíná, když jsme byli malí a šlapali jsme zelí. A ještě tam byl ten zdravý pohyb k tomu. Přesně tak. Martine, jestli ty bys to nějak doplnil? S tou fermentací? Třeba konkrétně u toho zelí, tak vlastně to doma kvašené zelí je ideální takzvané symbiotikum. Nevím, jestli už to tady dneska zaznělo u všech těch biotik, co jsme probírali. A symbiotikum je vlastně kombinace těch probiotických bakterií plus vlastně těch prebiotik, protože zelí obsahuje spoustu té vlákniny. Takže určitě úplně perfektní, anebo kváskový chleba, kdy vlastně ten kvásek je konzorcium vlastně kvasinek a bakterií a i přesto, že my ten chleba potom upečeme, to znamená, že vlastně v něm nezůstane nic živého, zůstávají tam ty postbiotika nebo ty parabiotika, jakože ty mrtvé bakterie, které můžou stimulovat ten imunitní systém nebo působí. Abych doplnila, že bychom si měli říct, čeho se varovat také, nejenom co jíst. Že skutečně to, co říkal Jirka, ty takzvaně vysoce průmyslově zpracované potraviny, že jsou velice nebezpečné. Co to je? Jsou to ty potraviny, které se nám teď nabízejí. Mají dlouhou trvanlivost, výbornou chuť, krásné barvy, ale všechny ty přídavky, které se dávají do těch potravin, jsou velice nebezpečné pro náš mikrobiom. Existuje plno analýz, které ukazují, že porušují tu naši mikrobiotu směrem k té dysbióze.
tak jenom i WHO třeba vyhlásilo některé potraviny jako vyloženě nebezpečné, například uzeniny a podobně. Jakube, když chceme předcházet chronickým zánětům, máme z toho doporučení k tomu? No, určitě, zase bych se vrátil, ale to jsou takové ty obecné pravdy, jo. Sportovat, hejbat se, jíst zdravě, to znamená pestrá strava s hodně vlákniny a co nejméně prostě uhlohydrátů a určitě nějaký doplňky. A jaký třeba? Jako třeba můj oblíbený vitamin D. Zajímalo by nás, pokud byste každý z vás sám za sebe nám mohli jenom říct jednu věc, kterou běžní lidé neví, jednu jedinou věc, která by mohla být užitečná v tom běžném doporučení. Samozřejmě nemyslíme tím kvalitní spánek, nemít stres, to všichni víme, i ten sport, ale co byste tak dali za sebe, co se třeba tak trochu neví? Čistěte si zuby. Hrozně pečlivě. Dodržujte orální hygienu a prospějete nejen ústnímu mikrobiomu, ale komplexně celkovému zdraví. A nepoužívat ústní vodu. A ústní vodu, no rozhodně ne tu s chlorhexidínem a obecně já proto moc nevidím důvod, no. Tak. Děkujeme. Jakube. Tak ještě téma, které jsme tady vůbec neotevřeli, a to je propustnost střeva. Ano. Která vlastně s tím mikrobiemem souvisí a je pro naše zdraví naprosto klíčová, protože vlastně původem všech těch zánětlivých onemocnění, a je jedno, jestli je to autoimunita nebo potravinové alergie, je způsobená zvýšenou propustností střeva. Ten butyrát, který se vytváří z té vlákniny, je vlastně klíčový prostě pro zalepení toho tlustého střeva. Ale existuje ještě jedna látka, aminokyselina glutamin, tak ta je zase velmi důležitá jako zdroj energie pro tenké střevo. A vlastně dokáže zalepit to propustné střevo. Takže za mě lidi, kteří můžou mít zvýšenou propustnost střeva, by měli užívat L-glutamin. Já bych si doma hrál s těma bakteriálníma konzorciema a kvasil bych, co jde. Helenko, u vás, vy ještě s vaším věkem, já si prostě myslím, mě by hrozně zajímalo, i čím vy se vlastně stravujete, nebo... Já jsem zrovna chtěla říct, myslím si, že to duševní rozpoložení hraje velkou roli, což se i ukazuje, protože u nemocí typu deprese, schizofrenie je to spojeno se změnami mikrobiomu.